A úplně poslední, to se mně osobně líbí nejvíc, to také jenom v krátkosti zmíním. Pustím na pozadí nějaký jiný obrázek, aby tam tady byl. Já nevím. Pustím asi tady toho sopka zase. Ať je tady máme. Tak. Co je třeba? Tak. Jmenuje se to Učení Ptahotepovo. Ptahotep. Neboli vezír hlavního města, který se jmenoval Ptahotep a sloužil pod faraonem Asou. Nejsme si úplně jistí opět, jestli to ten vezír napsal, je možný, že je to jemu tradičně připsáno. Každopádně ten text je něčím, je v podstatě opět, podobně jako učení Amenemheta jeho synovi, tak toto je učení vezíra dalšímu vezírovi. Po případě svému synovi, který se má stát dalším vezírem, protože v té době ještě mnoho těchto funkcí bylo také dědičně. Jo? Tu dědičnost zrušil v podstatě až ten Senosret III, když změnil ty kraje a všechny tyhle ty věci. Tak. On říká, na začátku je takový ten klasický úvod. O, ty bože krokodýlu, o, můj bože, zase je to všechno směřované k monoteistickému bohovi. Jo. Vždycky, když se ty Egypťané tam modlí, tak k jednomu bohovi, nikdy ne bohové. Ty jsi na mě přivedl stárnutí a počátek senility. Moje mysl pomalu zahnívá a moje paměť se zhoršuje každým dnem. Už to začalo včera a dnes to pokračuje. Jo, chvíli, první odstavec je celý o tom jenom, že si stěžuje. Jo. Moje oči jsou šedivější a moje uši jsou hluché. Moje síla vychází od pekla jako míza ze stromu. Moje kosti bolí skrz naskrz. Nic nevypadá dobře, všechny věci se staly špatnými, moje chuť mi odešla. Jo. Stáří pro člověka je špatné ve všem. Jo, chvíli si takhle stěžuje, že prostě je to všechno hrozný. A pak v podstatě říká, ale opět, on to neříká proto, že by si chtěl jenom stěžovat. On to říká tomu mladému vezírovi, aby on si vážil toho, že je mladý. On mi říká, podívej se na mě, jak jsem se sklej. Ale mám něco, co jsem se naučil. A pokud já ti to předám a ty to pochopíš a zapíšeme to, tak tobě umožním, aby jsi to mládí a tu sílu mohl užít a použít na lepší věci, než já, když jsem se to musel učit během svého života. A říká mu, já tě budu instruovat v posvátných vědomostech a ať se z toho stane model pro všechny naše děti a pro děti našich velikých. V podstatě je to i návod, ten vezír měl za úkol udělat jakousi příručku na výchovu mladých faraonů. Co se budou škola, na tomhle to by byla učebnice pro mladé faraony. Jo, taková etická. Protože nikdo se nerodí moudrý. Je tady ta hlavní myšlenka. Tak. A nyní, ono je to všechno očíslované. Jo, a jsou to vždycky ty imperativy. Takže to přichází. Nebuď pyšný ani arrogantní kvůli svým znalostem. Konzultuj a konverzuj i s hloupějšími, i s moudřejšími. Protože nikdy nedosáhneš absolutního limitu umění. Neboli nikdy nebude pravda schovaná jenom u těch učených. Stejně jako jenom u těch hloupých. Jo. Musíš sebrat názory od všech skupin lidí a z toho vyměřit ten merit znalosti. Protože dobrá řeč a dobrá slova a dobré myšlenky jsou někdy skryty více než emeraldy v horách, než drahé kameny. Moudrost je někdy těžké najít, tu pravou moudrost. Pokud budeš mít nějakého protivníka, který je chudý a který ti není roven, nikdy na něj neútoč kvůli jeho slabostem. Nech ho být. On se sám v podstatě ukáže neschopný. Jsou to různé rady, například, co dělat tady v debatách. Jo.
jak argumentovat, když se ten druhej moc rozčertí, ty se nerozčertí taky. Raději buď klidný a ono se ukáže, že on je vlastně ten hlupák. Tak, pokud jsi mužem, který má něco řídit a vést druhé, pak hledej nejperfektnější cestu, aby si mohl splnit všechny svoje povinnosti. Tak, aby výsledek byl v podstatě takový, že budeš bez viny. Veliká je mát, neboli spravedlnost, ta pravda, je věčná. Mát, neboli věčná Boží spravedlnost, je neměná od času Osirise. Pokud vytvoříš překážky k tomu, aby mohla být dodržovaná mát, neboli pokud bude jednat s lidmi tak, že oni budou chtít obcházet zákony, pokud ty zákony budou takový, že budou dělat lidem problémy a lidi budou chtít ohýbat zákony, přesně jak se to děje v té naší civilizaci, že jo, každý obchází zákony, protože jsou blbě udělaný, tak tím otvíráš cestu k tomu, aby dovnitř prosáklo násilí. Ten, který přestoupí zákon, bude potrestán. Ale ten, který nad tím pouze smýšlí, ten bude vždy přehlížen. Neboli říká, musíš nastavit zákony tak, aby byli spravedliví, protože aby si potrestal jenom ty, kteří je nakonec poruší, to stejně všechny nedostihneš. Musíš udělat zákony už tak, aby lidé je chtěli dodržovat. Protože ke konci pouze mát přetrvá, neboli pouze pravda nakonec zvítězí. Nedělej spiknutí proti lidem, protože Bůh tě jinak za to potrestá. Pokud nějaký muž řekne, já jsem bohatý a to mě zachrání, pak nechci uvědomí, že jeho vlastní přechytračelost ho vrhla do pasti. Nakonec řekne, sám jsem se chytil do pasti. A tak se také stane. Já vyberu si jenom ty nejzajímavější teďka, když už nemám moc času. Následuj své srdce tak dlouho, jak jen žiješ. Vždycky dělej více, než co od tebe žádají. Nikdy neskrať čas toho, aby si následoval své srdce, protože to by byla urážka ka. Neboli tvůj věčný duch se bude cítit uražen, pokud se budeš snažit věci prostě vojebávat. Pokud si řekneš, tak já už tuto neudělám, to udělej oni, nebo já už jsem toho udělal dost. Tvůj vlastní duch se bude cítit uražen. Neplýtvej denně příliš mnoho času nad každodenními starostmi, nebo nad tím, co bude v domácnosti. Protože bohatství přichází a odchází, ale tvoje srdce zůstává. A bohatství bez tvého srdce ti nakonec přinese jen trápení. Pokud jsi moudrým mužem, uč svého syna, aby těšil Boha. Pokud bude následovat tvé cesty, pak se o něj velice dobře starej. Udělej všechno, co je pro něj dobré, protože on je tvůj syn a tvoje ka ho splodilo. On je syn tvého ducha dobrého. Pokud to bude ale syn, který dělá jen samé starosti, který tě neposlouchá a záměrně škodí, pak ho potrestej, protože Bůh ho bude nenávidět za tyto jeho cesty. Jeho vina byla rozhodnuta už od dělohy. Ten, koho Bůh stvoří bez loďky, nikdy nepřekročí řeku. Taková myšlenka na závěr. Nevím, jak teologicky je to přesně ošetřeno, ale v podstatě tou myšlenkou zatím je v podstatě to, že říká, pokud budeš vychovávat své děti správně, a stejně z nich vyrostou parchanti, tak si za to můžou sami. Jo. Snaž se co nejvíc, ale pak se zbytečně netrap, pokud oni se rozhodnou jinak, protože je to jejich svoboda volby. Jo. Ty nemůžeš v podstatě zajistit to, že budou dobrými lidmi. Ty můžeš tomu jenom napomoct. Tak. Pokud chceš získat podporu lidí, nezískávej je penězi a hmotnými statky, ale raději tím, že získáš jejich důvěru. Protože důvěryhodný muž je ten, který neříká hned první, co mu vleze na mysl.
ten, který váží slova, ten se stává vůdcem. Ten, který jehož srdce poslouchá jeho žaludek, toho srdce je nakonec nahé a toho tělo bude nakonec nepomazané svatým olejem. Neboli ten prostě není hoden těch požehnání. Ten, který má veliké srdce, to je ten, který dostal dar od Boha. Protože pouze ten, který zvládá ovládat a vládne svým apetitům a choutkám, jenom ten zvládne přemáhat své přátele. A ten, který vládne svými chutěmi, ten patří k nepříteli. Neboli ten, který se oddává pouze jenom tomu, co chce, svým touhám, ten patří k nepřátelům.